Milé řidičky a fandové ženy v autě, tentokrát jedeme na rozhovor se zpěvákem a mužem v autě Adamem Mišíkem. To auto vám dodá jistou jako svobodu a hlavně já mám rád svůj klid a svoje soukromí. Takže když se přesouvám v Praze někde, tak mám prostě rád se zalíst do toho svého auta a pouštět si tu svoji hudbu, kterou chci. A je to taková moje oáza. Takhle, snažím se být v klidu, ale fakt, že někdy mě někdo vytočí. No. Takže umím být i takový lehce hysterický. Učil jsem se kompletně držet volant, takže jako ho nedržím takhle, ale držím ho takhle, tak jak se má držet, vůbec jak se polohovat sedačku, jak se koukat na okreskách. Dvě jsem měl nehody. Jedna byla moje chyba, druhá nebyla moje chyba. Souhrn života a osudu mě dovedl k Peugeotu a musím říct, že to auto fakt vypadá skvěle. V noci ty světla, tady ty lví drápy. Ten interface funguje jako velmi, velmi jako jednoduše a přesně GPSka, hudba, všechno funguje skvěle a rychle, neseká se to stavby. De facto auto je pro mě místo, kde já skládám velice rád. Důležitý je zvuk pro mě v autě, protože si pouštím si mixy, pouštím si písničky, které třeba jsou předtím, než mají vyjít, takže 100% to auto je místo, kde třeba člověk udělá hodně práce a napadne mě tam kolikrát spoustu nápadů. Auto, moje kancelář, jak říká Hector v jedné písničce. Vycházíme spoustu nových hudby teďka, takže určitě buďte napříjmu a vás to bude bavit. Čau, tady Adam Mišík a zdravím ženy v autě. Myslím si, že ženy za volantem vůbec nejsou tak strašný, jak se říká.